Dobrý den, dámy a pánové. Vítáme vás u tak trošku netradiční noci vědců. Mé jméno je Matěj. Já jsem Bára. A společně vás provedeme světem malých živých organismů, tedy mikroorganismů. Už z názvu videa víte, že se budeme zabývat výrobou jogurtu. Jak to ale souvisí s mikroorganismy? Mikroorganismy jsou okem neviditelné, malé jednobuněčné organismy. Můžeme je vidět pouze mikroskopem. Řadíme sem například prokaryota, což jsou organismy, kam řadíme bakterie. Nebo sem patří také plísně či kvasinky. Mikroorganismy jsou všude kolem nás a není možné se jim vyhnout. Už v prvním nádechu v životě do sebe vdechujeme život jiný, ten mikroskopický. Tyto malé potvůrky kolonizovaly v podstatě všechny části světa i lidského těla. Mohou pro nás být prospěšné, například výrobou antibiotik, jako je penicilin, nebo nás mohou ignorovat, jako archea v termálních pramenech. A nebo pro nás můžou být škodlivé. To jsou takzvané patogenní mikroorganismy. My se dnes budeme bavit o mikroorganismech v potravě, kde máme kromě neprospěšných mikroorganismů, jako jsou například saprofytické nebo patogenní organismy, také ty prospěšné. Bavíme se o ušlechtilých mikroorganismech, které se používají v potravinářství, a nebo o probiotických mikroorganismech, které pozitivně přispívají k trávení člověka. A právě jogurt obsahuje skupinu mikroorganismů, která se běžně nachází v trávicí soustavě člověka. Lactobacilly. Je to skupina grampozitivních bakterií rodu Firmicutes, která je zodpovědná za rozklad laktózy a dalších cukrů na kyselinu mléčnou. Tomuto procesu se říká mléčné kvašení a využívá se při výrobě tvarohů, sýru a jogurtu. A my si teď takový jogurt společně vytvoříme. Jak vidíte, přesunuli jsme se z laboratoře a sundali pláště. Ne proto, že bychom v naší laboratoři nemohli takový jogurt vytvořit, ale je takové základní pravidlo, že v laboratoři se nesmí nic jíst. No a my bychom si pak náš výtvor nemohli ani ochutnat. Na výrobu jogurtu tedy budeme potřebovat hrnec, litr čerstvého mléka, jogurt s živou kulturou, sklenice s uzávěrem, vařečku, lžíci a teploměr a buď jogurtovač nebo hodně peřin. Mléko nalejeme do hrnce a předehřejeme na 80 stupňů, abychom předešli výskytu mikroorganismů, které by nám mohly ublížit. Následně mléko schladíme pod 40 stupňů a přidáme celý malý jogurt s živou kulturou. Tuto směs dobře promícháme a nalijeme do připravených skleniček. Zašroubujeme a vložíme do jogurtovače či termostatu o 40 stupních. Pokud nemáme ani jedno, dobře funguje skleničky zabalit do dek a peřin. Takto připravenou směs necháme ležet alespoň 6 až 8 hodin, ideálně přes noc. A takto vypadá již hotový jogurt pod mikroskopem. Plný živých kultur. Přesně jako ten náš. A výborný. My doufáme, že se tu co nejdříve setkáme a společně si takový jogurt vytvoříme a ochutnáme.